Přímo z Bruselu nás bude informovat předseda Evropské komise pro prevenci Alberto Prudy. Dobrý den, Alberto. Top ten, vážení milí Evropané. Co v uchu? No, v prdeli. Tomáši, já už jsem divákům prozradila, že je to tvoje premiéra, co se týče živých vstupů. Jaké máš pocity? Tak trochu si to užívám, protože já jsem chtěl být vždycky moderátor, akorát dřív mě nevzali, protože jsem nebyl ve straně. Pan docent strší bezvadnými nápady. My jsme třeba v létě točili o jeho včelách. Točili jsme na plovárně v parném létě a bylo mi divné, že na pana docenta stále koukali ženy a na mě ne. A pan docent to má velice zajímavý zahrádkářský nápad. On si před každou návštěvou plovárny umístí do plavek vzrostlejší bramboru. Já jsem to druhý den udělal také. Musím říct, že koukali nejen ženy, ale dokonce i muži a i děti. A až večer mi pan docent prozradil, že se dává dopředu. Kde vůbec? Počkejte, jak tebe mohli vyhodit ze třetí stavu jakovýho fachmana? No, protože mu vadilo, že mi vrzalo kolečko. Já jsem jezdil s kolečkem a... On se mohl zbláznit, ty vole, z toho. Počká, co chtěl, jako... No, aby to dělalo. Takže já vás požádám o 2000 korun na začátek seance. To je taková záloha, abych se s váma vůbec bavil. Jo. Místo toho, abych tady meditoval. Tak, dvoječku, ano, jeden, dva, no a až skončíme, tak další 2000. Souhlasíte? Hele, potřebuju... Potřebuju peníze. Vložte minci, jinak nepracuju. Vložte minci. Já mám jenom litr. Litr, měrná jednotka, která urychlí mou činnost na dvojnásobek. Kam si přejete jet? 602, 602, volnej, jsem na šestce, jo? A ty nám taky byliš prdel, ty máš. No, a já dostávám informaci, že máme na drátě prvního z posluchačů, takže dobrý den, tady Robert Mladý, Rádio Senior. Dobrý den, tady Marie Zmatlíková. Já bych vám ráda nejdřív řekla, že se mi moc líbí vaše rádio, ty vaše písničky, co nám pouštíte, i co nám hezkého povídá. Tak to mě samozřejmě těší. Jenom vám mám takový problém. Už mě... Papoušek třeba. Jo, že vám štíká. No. Dělá Stafforda. Ježiš. Ale naučil se i mě. A jak dělá vás? No takže já přijdu ke kleci a koukám na ně a on dělá... A já říkám, dej mi pusu. Dej do prdala. Úřad práce. No samozřejmě, že jste si dovolil na úřad práce, když voláte úřad práce. Dá. U nás net robota. Přišli v pondělí a priněste děngí mě jenom, ale. A já máš nos nějakou seženu. Jo? Charašo, dadak. Da. Tak jak jede ten traktorista na tom poli a vorá ty brambory, a před ním leze babička a paběrku je do košičku sbírá. On tam má ten ruční plyn, viď, a jede a odevře to okýnko a... Bábo, uhni! Bábo, uhni! Bába zasraná! Společnou poslední fotku. Já se ženem. Tak. Já. Yeah. Teď jsem jak Moravec, než jsem ho stříhal.